půjdu vlastně v soutěživosti kadeřníků, když to řeknu. Ty víš moc dobře sama, že jsou velmi soutěživí, velmi ješitní. A to mě samozřejmě bavilo, takže první ročník byl soutěž mezi našimi kadeřníky, proto se zpočátku soutěž jmenovala Bonton Cup. A teprve později se uvažovalo o tom, že se to otevře. To znamená, hned druhý ročník byl otevřený pro ostatní kadeřníky. A protože pak už bylo možná hloupost říkat Bonton Cup a ta rivalita mezi kadeřnickými salony je ještě mnohem větší než je dnes, nebo byla než je dnes. To znamená, že k tomu by se to lépe rozšířilo i trošku bránilo ten název. Tak proto se to z toho Bonton Cupu změnilo na to Artemi Change International. Já bych řekl unikátní zdravou věcí. Zásadní rozdíl je v tom, že může vlastně soutěžit jakýkoliv kadeřník s nějakým vizážistou nebo i sám a dělá vlastně, není to žádná soutěž animátorů, ale opravdu to, co dělají denně. To znamená, co chce být žena. Mladší, krásnější a to je asi základ. To znamená, moto soutěže nebo ten cíl soutěže je udělat ženu krásnější, přirozenou, ale krásnější a mladší. Takže vlastně si losují ty modelky, nikdo neví předem, koho bude dělat, sčítají se semifinále, finálové kolo tak, aby když někdo udělá ojedinělý výborný výkon nebo že si výjimečně vylosuje výbornou modelku, tak aby to nebyla náhodilý vítězství, ale sčítají se ty dvě práce ze semifinále, finále. A navíc všechno platíme my, to znamená, nepotřebuje nikdo mít obrovský 10 000 nebo 100 000 zdroje, aby mohl tu soutěž ofinancovat. Dáváme fotografa, materiál, i potom ten gala večer pořádáme, to znamená, unikátní je to v tomto. A další věc, na který si strašně moc zakládám, je, že opravdu padni komu padni. Výsledek je, že v letošním finále nemáme jediný zastoupení, což mě samozřejmě mrzí. Na druhou stranu jako pořadatel jsem velmi šťastný. Tak velmi osobně mě to mrzí a spíše to na zamyšlenou pro naše kolegy, než pro mě, že by se na tím měli zamyslet. A pokud chtějí dobít svět a mít křídla, tak možná by mě chtělo začít opravdu skutečnou prací a něco se jim poskytujem. Ale možná je to tak, že když má člověk něco velmi blízko, tak to sám nevidí a nevidí tu kvalitu. A možná i malinko to přechází a měli by se tomu víc věnovat. To znamená, kdyby se do toho pustil s větší vervou, tak si myslím, to pomůže jim a samozřejmě to udělá radost i mě nebo naší společnosti. Novinky máme v hlavě každý rok. Je otázka, kolik se nám jich samozřejmě podaří dát dokupy. Myslím si, že letošní tým, který na tom makal, byl opravdu výborný. Dneska jsem zatím z toho unešený, doufám, že ten gala večer dopadne dobře. Minimálně řešíme variantu otevřít to pro učiliště, tak aby jsme udělali nějakou juniorskou soutěž, kde by se to samozřejmě neúčastnilo na gala večeru, ale jenom to vyhláší na gala večeru, by byl třeba někdo z těch mladých mladí, aby jsme je podchytili.